stejně jako odcházející totalitě. Přičemž podezřelé jsou i kapitalistické praktiky vedení družstva. Já bych v této souvislosti se zmínil o projevu předsedy JZD Slušovice inženýra Čuby, který vlastně prohlásil na setkání občanského fóra Slušovice, že vlastně prostý člověk nevytvoří žádný zisk. Čili ten vztah, prostě jeho vztah vůči družstevníkovi je teda takový, dá se říct, dost zvláštní, aspoň podle mého názoru. Korunu všemu nasazuje Václav Havel. Mladá demokracie právě našla třídního nepřítele. Krajně temné slušovické žilky nenápadně prorůstají. Nenápadně prorůstají celým naším potravinářstvím. Většině z vás tím jistě neříkám nic nového. Je to stav, který je všeobecně znám a hlasy volající po jeho nápravě se ozývají ze všech stran. Znovu a znovu se tím potvrzuje, že naše revoluce není dokončena. Naopak, to hlavní se musí teprve stát. Druhá revoluce se tedy stěhuje do Slušovic. Zatímco jsou důkladně prověřovány majetkové poměry vedení členů družstva i jejich minulost, JZD je systematicky rozkrádáno a během několika měsíců z něj nezbude vůbec nic. Celá řada lidí byla doslova posedlá představou, že Slušovice jsou jakýmsi výsadkem nepřítele. Já jsem měl ve vládě ministra, který mě znovu a znovu přesvědčoval o utajených vraždách, které brzy vyjdou najevo a budou odhaleny. A já jsem opravdu viděl kolem sebe řadu lidí, kteří byli úplně posedlí. A já bych rád i dneska věděl, co tu posedlost prostě způsobovala. Já tomu ne zcela rozumím. František Čuba byl muž, byl geniální, pokud jde o ten směr ekonomický, i pokud jde o tu vizi, ovšem v těch odborných disciplínách, ale myslím, že dělal jednu chybu, že na všechno měl specialistu a vždycky měl i nějakého specialistu na politiku. Kdyby tu politiku býval dělal sám, tak do toho musel lépe vidět. A takhle se domnívám, že věřil tomu svému spolužáku, tomu muži jménem Zajíc, že on má pravdu, neboť víme i dnes, že tehdy měli představu, že omladí tehdejší UV a že v tom mladším vydání to budou dělat lépe. Takže to byla vážná chyba, že asi tu dobu nepochopil. Miroslav Zajíc je zřejmě osudovým přítelem Františka Čuby. Právě jeho úsudek, rada nebo informace byly po dlouhou dobu pro Čubu často otázkou dalšího vývoje. Zdá se, že se tak stalo i nyní. Čubovi se před očima rozpadá smysl jeho života. Mnozí mi říkali, že jsem byl jeden z největších kritiků minulého režimu a že všichni ode mne očekávali, že právě já budu v první linii mezi těmi, kteří prostě budou ty nové změny obhajovat. A já jsem prostě v té první linii nebyl. Jo, ale jsem asi nebyl z mnoha důvodů. Zaprvé proto, že se to chopili lidé, o kterých jsem předtím hovořil, a to by s těma lidima nikdy nešel. Za druhé byly prosazovány zásady, které bych já absolutně nepřijal, jako například stávky, protože já stávku považuji za největší drogu, která když se provalí, tak potom to není možné zastavit. A to je jako takový druhý důvod. A za třetí, to je souvisí i s tím, jako že jsou tady z tohoto kraje a lidé z tohoto kraje je jenom velmi těžko prostě změnit své názory. Kdysi se říkalo, že prohlásil, že do Kravína jednou povede prostě asfaltová cesta, což tehdy bylo naprosto směšný. Prostě někdy v 60. letech víme, jak zemědělské podniky vypadaly. On to dokázal.
To je drobný detail, on se nad tím může někdo pousmát, ale mám dojem, že je to detail, který trošku něco charakterizuje. Co je pro vás jako pro člověka v životě nejdůležitější? Tak to jsem, co je nejdůležitější, to jsem nikdy na ty nepřemýšlel. To je stejně blbá otázka, jak vždycky dáváte no, těm sportovcům, jak se cítíte, když jste vyhrál závod. Těžko říct, co považuji za nejdůležitější. Pro mě bylo smrtelné to, že prostě kdykoliv jsem se v noci obudil, kdykoliv jsem prostě ráno vstál a kdykoliv jsem seděl při obědě nebo kdykoliv jsem cokoliv dělal, furt jsem vnímal to, jak ten podnik by měl fungovat. Nejsem z těch, co pláčou, když jim smutek poručí. Z těch, co oknem skáčou, když tě nemají v náručí. Buď klidný, kdo z nás je větší vyděrač, kdo z nás je tu chladnokrevný hráč. Neříkám, že můj žál je největší, že se každej rozbrečí, že jsem osamělý strom, je nesmysl, jak hrom.